Už jednou domluvený, ale následně odložený zápas Ryšavý versus Fodor. Avšak kvůli různým důvodům a covidom byl prerušovaný. Já upřímně si myslím, že ten covid nemal, psychicky si myslím, že vyhorel. Karol, že mi neveril a spochybňoval to, to je jeho pohled na svět a těším se, že ten zápas znova je, takže může být aj karčí klubný. Domáce derby, aké jsme tu už dlho nemali. Nemyslím si, že je tak skúsený, jak ja, či bojovo, či tréningovo. Tento zápas by som chcel dokázať ten postoj, že mám lepší. Ja budem mať v pláne tlačiť do neho a ísť po ukončení. Ryšavý nazbíral v 10 zápasech v oktagonu celkově 7 vítězství a většinu svých soupeřů ukončil jasně před limitem. Není překvapení, to je senzace. Huzík je v panice a odklepal. Vítěz třetí série Octagon výzvy ale dal na nepovedenou prosincovou štaci rychle zapomenout. Koleno je konec! Kajo se velmi zlepšil v boji na blízko, tak ty kolena, klinčové věci. Očekávám, že ma bude chtět kontrolovat, ale myslím si, že mu to nepomůže. Když si myslí, že má nějakým lehkým úderom trafí, tak se popadl v zápase. Naopak Ryšavý by mohl doplatit na skvělé ruce a pohyb Fodora, který patří k tomu nejlepšímu, co lehká váha oktagonu nabízí. Já se pokladám za technického bojovníka, keďže 22 rokov trénujem tu techniku. Budem ostražitý, budem se dobře hýbat a budem ho chtěť prestřelit a ukázat mu, že tam cesta nevedie. Ten stand-up je naozaj krása pozerať. Pero vyhrá knockout v druhém kole. Oba dva borci si libují v ukončování svých soupeřů a když vítězí, je to většinou dominantně. Můj štýl mu nebude sedět, budem do něho tlačit, až mu to nebude vůbec páčit. Keď si toto myslí, tak je jako v nějaké iluzi. Moje nastavení je jistá na sknokautovat, že chcel by som ho ukončit. Derby jako hrom, které však může mít pouze jednoho vítěze. Celé Slovensko bude na nohách, keď se tyto dvaja postaví proti sebe.